Tak na tenhle už jsem se hodně těšil, byl jsem na něj hodně, hodně zvědavý, protože udělat zavírák v tomhletom tvaru, v tom gabarovským tradičním TDK, TDI tvaru, to by mě ve snu nenapadlo. Naštěstí je to napadlo v kabaru a udělali to, takže všechny ty výhody a nevýhody, vlastnosti specifické jsou převedeny do zavíráku. A myslím si, že ten už má potenciál.